Ale Dušan jede domů. A vy opravdu? Hodky pojď! Raz, dva, raz, dva! Nic, to nic není! To nic není! Ten to už mal, ne? Zkušané! Zkušané! Matěj, jde konty, pojď, pojď, pojď! Dve přední zeď! Teď, udej raz, dva, Matěj! Raz, dva, raz, dva, raz, dva! Odejde, odejde! Fyzicky, vydrž! Hej, už nemůže, pojď, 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 už nechce, pojď, pojď, pojď! A teď ty, teď ty! On odejde, ty hezky! On odejde! Matěj, necháme, nech ho vysekat, nech ho vysekat! A pojď, teď už nemůže, pojď, teď už ty! Matěj, raz, dva, raz, dva! To nic není! A facky tam jí tady jako kráva! To nic není! On nemůže, za koukou odejde, pojď, teď, pojď! Porušan! Raz, dva, raz, dva, raz, dva! Hezky! Pojď, už nemůže, pojď, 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 pojď! Teď ty! Pojď, Matěj! Pojď, ale Matěj už taky! A teď mi! Pojď! Pojď, ale pojď! Pokute, pokute! Tady je gol, kluci! Pojď! Ano! Dušan! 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 Matěj, dělej! Teď je to naše! Pojď, Matěj! Matěj, dělej! Dávě, Matěj! Už je nic ani, Bartu! Matěj, dělej, ale! Boxujem! Ano, už je nic ani, pojď! Vole, Domine! Brou červeném. Dušan Gábor. Seš furt roubí. Zasoval do posud jedno utkání, které bylo rovněž exhibiční a bylo vítězné. To je v rohu červeném Dušan Gábor. Jednou upozorním, že po tomto zápase bude přednáška firmy Komplet Sport Service. Je to firma kompletně pro vaše zdraví. Sekundačky z ringu. Využij tu ránu, kterou tam máš. Dušane, využij toho. Snad tři, Dušane. Žebra. Ring volný pro druhého. Dušane, pojď do něj. Dušan! Spodek, Dušan! Pojď, Dušane! Pojď,
Musíš mu dát, Duško. Nejlepší zápas těch amatérských exhibičních za Humodrem. Matěj Bárta doposud odboxoval 4 utkání, z toho 3 vítězné. A já jsem zvědav, jak oba borci vydrží fyzicky na třetím kole, protože utkání má nejen dobrou techniku, jakžtakž, tak i vysoké tempo. Sekundanti z ringu. Dej mu, Dušane! Je tvůj! Nabradu! Bodek! Ring volný pro závěrečné třetí kolo! A pán Dušane! Hezký, Dušane, pojď! Dušane, on nemůže, pojď do něj! Pojď, Dušane, pojď! Už nemůže, pojď! Pojď! On už nemůže, pojď! Dušan, pojď do něj! Dušan, pojď! Tam má pohlasitka. Dušane, pojď! Dušane, pojď! Pojď, Dušane, pojď! Pojď, Dušane! Je to tvoje! Je to pojď! Máš to doma! Je to tam, Dušane! Dejte mu pivo někdo! Dušan! Každopádně borci před. Tomto utkání vítězí borec z rohu. Červený! Oh!